dovolte mi, abych vám představil svoji novou knížku, která má takový zvláštní název Podvodníci na Hradě. Je to knížka historická, kdy jsem se rozhodl, že se vypravím proti toku času do doby Rudolfa II., ale možná i do doby ještě dřívější, abych se prozhlédl, jak na tom byli naši předkové, když my si stěžujeme na všelijaké filuty a podvodníky naší doby. Nebyli na tom vůbec o nic méně, o nic lépe než my. Ba dokonce za doby Rudolfa II. Doslova podvodnictví kvetlo. Když nalistuji, abych vás trochu nalákal, kapitolami knížky, kde vyprávím tyto příběhy, tak úvod je nazván velmi zvláštně. O pravém dříví, z něhož se králové dělají. To je věta, na kterou velmi krutě doplatil jeden z velkých podvodníků rudolfínské doby, Jiří Popel z Lobkovic. A doplatil na to velmi zajímavým způsobem, protože ač byl vysoce postavený, skončil nakonec ve vězení. Je zajímavé, že Rudolf II., ač byl znám svojí prchlivostí, si tentokrát dal na čas a na Jiřího Popela si tak říkajíc počkal. Zdá se, že zatím byl jeden z jeho úředníků, Krištof Želínský ze Sebuzína, který měl na Jiřího Lobkovic spadeno. Ale abychom nebyli jenom v tom 17. nebo 16. století, můžeme se podívat i do začátku 14. století, kdy v Čechách vládl král Kaše, o kterém se vedly různé příběhy a různé historky o jeho lakotě a jak jedl samou kaši, jak jeho úředníci na hradě museli jíst také kaši a nikoli vybrané krmě. Což bylo ovšem způsobeno tím, že on byl vážně nemocný a také na tuto chorobu zemřel u Horažďovic. Leč i tam se stal jeden velmi zajímavý podvod, kdy došlo k falzifikaci data na podpisu jedné listiny a o to se zapříčinil mocný Rožmberg, aby získal majetek, což se mu také podařilo. Byli ovšem podvodníci nejenom z těch vysokých kruhů, ale i z těch nižších kruhů. Lidé, kteří dokonce nebyli původně urozeného původu, jako například Theobald Hock, člověk, který působil jako úředník u Rožmberků. Theobald Hock si vydobil šlechtický titul a samozřejmě jak jinak podvodem. A také na to pochopitelně doplatil. Zajímavý příběh je Jeronýma Makovského z Makové, který byl osobním sekretářem, rubo tajemníkem či komorníkem Rudolfa II., tedy mužem mocným z nejmocnějších. Nakonec na svou hrabivost doplatil a rožmberský kronikář o něm napsal velmi výstižně, že u císaře spálil pečeni. Nešlo o žádný samozřejmě přehmat v kuchyni, ale byl to takový obrat, který nasvědčoval tomu, že Jeroným Makovský se dopustil velkého podvodu. Ale mohli bychom vyprávět o dalších, o podvodných alchymistech, o dalších podvodných úřednicích, ale to už si přečtete v této knize, protože to bych vlastně dnes převyprávěl obsah.